Ahoj, vítám vás u tohle videa, což budou tipy influencerů, takže youtuberů, instagramerů nebo tiktokerů. Chci ale na začátek říct, že teď to není nic proti určitým lidem, co v tom třeba můžete vidět. Já sám se vidím v několika z těch typů, je to pouze pro pobavení. Jako první tady máme toho, který má co post, to reklamu. Sopranová, dobrý den. Ano, to jsem já. A za kolik by to bylo? Tak mi pošlete prosím smlouvu do mailu. Naschledanou. Tak, hotovo. Jakou tu fotku vyberu? Tak třeba tuhle. Tak, přidat. No to nevadí, že ten personál nepoužívám, když to nikdo nebude vidět. Hele, já už musím, teďka předat zase další jeho spolupráci, tak ahoj. Ahoj, chtěla jsem vám představit novou moji oblíbenou značku, je to sirup. Potom tady jsou ti, kteří kopírují úplně všechno, co jeden určitě člověk dělá. A ano, tohle jako je fakt reálný. Vím, že to jakože si říkáte, co to je, ale mně se to prostě stalo. Jaký video bych mohl natočit? Ahoj všichni, vítám vás u tohohle videa a dnešní video budou konspirační teorie. My je nevidíme, protože oni jsou jako mnohem víc vyspělí. A my je nevidíme, protože oni jsou jako mnohem víc vyspělí. Nebo třeba 100%. Taky jsou tady ti, kteří oversharujou a prostě sdílejí úplně všechno. Zdravím všechny do vlogu, teďka je moje cereálie. Dneska tady byla moje babička, bylo jí nějak blbě, takže prostě jela bohužel do nemocnice. Potom jsem šla nakoupit, koupila jsem nějaký rohlíky, parmazán, protože ten sýr úplně miluju. Vlastně když jsem byla malá, tak jsem se s ním jednou málem udusila. Na cokoliv si můžete ptát, já vám vždycky odpovím, protože jsem 100% upřímná a 100% prostě říkám pravdu. Ahoj, já se omlouvám, tak vypadám. Teďka akorát se mi podívá nějaký prostě papíry, přišla mi tady i kreditka nová, tady je nějaký doklady o tom, jako nevím, prostě něco. Tak a zveřejnit. Pak tady jsou ti, kteří fejkujou svoje vztahy pro vzhlédnutí. Čau, co potřebuješ? Čau. Víš, jak jsme říkali, že nám už obou jako docela klesají ty zhlédnutí, no. Tak mě napadlo, že bychom mohli dělat a předstírat, že spolu chodíme. No a proč by se to dělali? Všichni tvoji sledující budou najednou chtít sledovat mě a všichni moji sledovat tebe. A navíc to bude úplný virál, uděláme nějaký tagy, můj přítel mi dělá make-up. No jo, to je dobrý nápad. Takže zítra se uvidíme. Tak jo. Dobře. Tak jo, tak čau. The next day. Ahoj, my vás vítáme u nového videa a dnešní video bude můj kluk mi dělá make-up. Čau. Doufám, že si video užijete a určitě ho sledujte na jeho Instagramu, kde je jako Zdeněk Breňa. Jde na to. To je tak divný. Prosím tě, nech toho. Musíme dělat jako, že spolu fakt chodíme. Jo, přestaň. Ježiš. Potom tady jsou ti, kteří na videích vypadají strašně hodně, ale v realitě jsou zlí. Zlatíčka, vítám vás u nového videa. Jinak doufám, že se máte všichni skvěle, protože já ano, pokud ne, tak prostě musíte vzpomenout na to, že všichni jsme úžasní a já taky jsem úžasná. To bylo strašný. Vy jste Marcela DIY? Cože? No jste ta známá youtuberka Marcela DIY. Prosím tě, nemluv na mě ani. Hlavně buďte pozitivní a rozdávejte lásku všude okolo sebe. Tohle byla nejhorší role, co jsem kdy ve videu hrál. Pomoc. Potom tady jsou ti, kteří jsou měsíce a měsíce pryč. Prostě zmizej vždycky a jsou úplně neaktivní. No a právě často tyhle ty lidi se potom v prosinci jen tak jednou prostě spavnou na YouTube, jen tak se tam objeví a natáčí milion videí, protože na YouTube je v prosinci nejvíc peněz. Prosinec.
Čau všichni, vítám vás u tohle videa a dneska pojedeme. Čau všichni, vítám vás u tohle videa. V dnešním videu budeme. Čau, vítám vás u tohle videa. Vím, že to už je třetí video za dnešek, ale to nevadí. V dnešním videu se budu pokoušet. Čau všichni, ahoj všichni, ahoj, vítám tě u nového videa. Čau, na začátek chci říct, že jsem si koupil novou čepici, každopádně vít. Ahoj, vím, že teď to už je moje osmé video tenhle měsíc, když je teprve třetího. Pak jsou tady lidi, kteří točí konspirační teorie. Ahoj všichni, vítám vás u tohoto videa a dnešní video budou konspirační teorie. Už jsme na kanále 4854, takže pokud jste neviděli, tak se určitě podívejte. No a dnešní konspirační teorie budou o stromu. A teďka si říkáte, cože, co může být divný na stromu? To jsem si říkal taky, než jsem viděl všechny ty důkazy o téhle konspirační teorie. Potom jsou tady ti, kteří vlastně neumí moc jako natáčet a editovat videa. Není na tom nic špatně, ale prostě to je vtipný, tak si to chtěl taky zahrnout. Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnešní video bude story time o tom, jak jsem si zlomil nohu. Jednoho dne jsme jeli na lyžích. Je fakt špatný, že ta noha je prostě úplně zlomená. Dále je taková jedna hodně specifická skupina influencerů, kteří prostě točí reklamu nebo prostě propagujou mobily, který prostě nepoužívají. Ahoj, chtěl bych vám představit tento nový telefon, který se jmenuje Shumu 150 5G 128 GB. Je to úžasný mobil, má dobrý fotoaparát, čtečku otisků prstů a opravdu ho miluju. Moc ho doporučuju, je to teďka můj každodenní telefon, mám v něm normálně SIM kartu, volám z něj, fotím na něj, tady máte nějaký fotky, co jsem na něj vyfotila a v popisku máte určitě odkaz na značku Shopo. Potom tady jsou ti, kteří zapomínají ve videích vystřihávat momenty, které do toho videa fakt nepatří. Ahoj všichni, vítám vás z tohohle videa. Já rádně nemůžu uvěřit, že prostě točím tady ty blbosti a někdo to sleduje. Ne, já to vystřihnu, ale prostě kdo by na to koukal? Ne, to vystřihnu. Teďka jsem byla na nákupu a právě teďka pojedu do kina. Kevin doma, jak se to jmenuje? Sám doma, sám. Dávaj tady toho novýho Sám doma, takže se na to fakt těším, protože tenhle ten film znám, už jsem ho viděla strašně moc krát a prostě se ho pamatuju už skoro úplně na spaměť. Tady je teda outfit of the day. Takže to je můj dnešní outfit, snad se vám líbí. Dále jsou tady ti, kteří se v každém videu opakují. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude video o vašich otázkách na mě, takže můžeme jít rovnou na vaše otázky na mě. Tak jo, první otázka na mě je otázka. Kolik máš květin? Květin, tak bych řekla, že mám takových 6, takže 6 květin, myslím si, že to je tak akorát. A jo, květin mám 6. Jdeme na další otázku na mě. Další otázka je, kolik ti je let? Mně je 24 let, takže pokud se ptáte, kolik mi je let, tak je to 24. To by byly všechny typy, děkuju za sledování. Pokud chcete další díl, tak nezapomeňte na like nebo komentář, jelikož YouTube díky tomu uvidí, že se vám to video líbí a ukáže ho více lidem, takže mě tím podpoříte. A jo, to je všechno, sledujte mě na Instagramu a jdeme na to. Ne, nejdem. Končíme. Zatím čau.